Já doufám, že jste zvládli krásné Vánoce, že jste hezky oslavili Vánoce, vánoční svátky plné pohody a veselí. No a já tady mám malinký rozbor královnina proslovu, a nejen královnina, ale také Borise Johnsona, tedy předsedy vlády. Zajímavé je, nevím, jestli jste si všimli, tak jedna věc je hodně spojuje oba tyto projevy a vlastně i veškeré další a prostupuje i hodně příspěvků, které si sdílí brexitáři a je to určitý symbol, kterého jsem si předtím tolik nevšimla, že by jakékoliv předešlé Vánoce až tak byl markantní, minimálně tady na ostrovech. A to je, prosím vás, křesťanství. Zajímavé, že v době, která je plná agnostiků a dokonce i vlastně Británie, která je braná jako velmi multikulturní země, a samozřejmě Londýn, který je extra multikulturní, tak zajímavé je, že královna ve svém proslovu, klidně si ho znova a velmi pečlivě projděte, tak královna neřekla tentokrát ani slovo o žádné multikulturalismu, taktéž Boris Johnson. Zajímavá taktika zřejmě je a bude, že se nebudou hanět jiná náboženství, jestli to takhle říkám správně, ale víte, jak to myslím. Dokonce ani taková, která jsou až fundamentalistická a přináší sebou terorismus a podobně, nebudeme jmenovat. Já myslím, že jistě každý z vás si dokáže tuto proměnou přetavit v neproměnou a tu skutečnou hodnotu. A zaměříme se na pozitivní věci, čili nikoli kritika do budoucna bude určitou strategií komunikační, ale prostě naprostá ignorace určitých věcí a vyzdvihování našich tradičních evropských hodnot, které jsou založené na křesťanství. Tedy křesťanství a judaismus, to je také to, o čem se mluvilo vlastně při Brexitu. Dá se říct, ono to zní divně, ale je to tak. Poslechněte se znova, tady vlastně královna mluví o dětech, že jo, zmínila se o Archím, tedy respektive svých vnucích, což je taky zajímavé, to vám ještě řeknu, taková perlička. Ale vlastně podívejte se, ona říká, podívejme se na to, teď to zjednoduším, abych neříkala celou tu řeč, říká, že to poselství je v tom Jezulátku, v tom malým Ježíškovi, který vlastně také dělal krok za krokem, aby vlastně, že i vlastně malý člověk nebo malá idea, myšlenka, stejně jako ten Ježíšek, může krok za krokem dosáhnout něčeho velkého. Královna se nezmiňovala v podstatě o Brexitu, jenom připomněla silné momenty z minulosti země a naznačila vlastně jakousi budoucnost, ale ne přímo. Udělala to vlastně těmi malými kroky, čili že budeme muset všichni dělat malé kroky, což je naprosto v pořádku, tak se většinou dosahuje těch nejlepších cílů. Takže několikrát tam vlastně zmínila, nebo zaměřila se vlastně právě na to poselství toho Ježíška. Což bylo velmi zajímavé samozřejmě, taktéž Boris Johnson, zase, když se podíváte, tak zase tady vlastně zmiňoval křesťanství, ve kterém se vlastně všichni musíme spojit a tak dále a tak dále. Což je třeba u něj poměrně neobvyklá záležitost. On jako zrovna není prototyp nějakého věřícího člověka. Královna i přesto, že je vlastně de facto hlavou evangelikánské církve, zdejší anglikánské církve tedy, tak bychom to čekali častěji, ale ona samozřejmě to vždycky nějak zmiňuje, ale řekla bych, že teď to tak nějak vypíchla. A opravdu najednou se zapomíná na tu určitou multikulturu. A já bych řekla, že to je možná asi zajímavá strategie, kterou se teď budeme vydávat. Tak teď jsem si všimla, že letošní Vánoce hodně brexitářů neopomnělo připomenout, že 23. začíná Chanuka, teda ona začala už vlastně 22. večer, takže i vlastně Chanuku zmiňovali a teď zase, já jsem vám samozřejmě chtěla přinést zpravodajství o tom zase, jak se na Trafalgar Square se vždycky velký chanukový svícen a rozlicuje, ale já jsem na tom slavnostní zahájení nebyla, protože on to vždycky má jako pod patronátem ten mrňavý skřet, chci říct, starosta Londýna,
on je mňavej, proto mňavej, a skřet, protože on je prostě jako takovej skřet. On se na mě nepůsobí autenticky, ale vždycky se strašně snaží tvářit se, že on je jako takovej jako multikulturní a jakože pro všechny, že on je jako jedna ruka z Židy a křesťany a že je prostě otevřený všemu. Ale přitom zrovna jemu, paradoxně, dokonce nikdy pořádně ani nevěřil Corbyn a lidi kolem Corbyna, dokonce o něm říkali, že to je zrádce a Liška počítá, dokonce ani Corbynisti mu nevěřili. A vůbec jako je dost záhadou, že vlastně zrovna i v rámci řad The Labour Party byl schopný se vlastně na tohle místo dostat. Ale o něm něco jiného, ale také se o něm zmiňuji, protože příští rok budou volby londýnského starosti. Musíme se držet palce, prosím vás. Jo, takhle to řeknu. Takže o něm ještě víc. Já vám vlastně připomenu, jak i dělal kampaň, proč tenkrát vyhrál a tak dál. Takže to nás čeká na příští rok 2020. Teďkon se pojď, to jsou tam tedy ještě zmíním v budoucnu více, až přijde ten čas. Takže to byl důvod, prosím vás, tedy, protože mě to tam vždycky předvádí, mě to leze na nervy, takže jsem tam netočila, ale to nevadí, i tak vás o tom ještě spravím. A každopádně, co se tedy týče tohle poselství, tak si myslím, že je poměrně jasné. Hodně brexitářů právě sdílelo, že jako aby jsme nezapomněli, o čem vlastně ty Vánoce, respektive Christmas jsou, a sdílí toho Ježíška a tak. Myslím, že to je jednak i odpověď na to, že se vlastně dneska pořád všude říká ten Santa Claus, že jo? Tak to je taky takový vlastně, ten Santa Claus je taky hodně takovej zprofanovaný, spíš komerčně. A hlavně myslím si, že on je to vlastně zajímavý, že když se podíváte, tak zatímco vlastně to anglický Christmas je opravdu má v tom slově, to slovo Christ, jo, jako Kristus, to Christmas, tak vlastně má ho tam, přestože vlastně anglosaský země nejsou katolický převážně, jsou vlastně anglikánský, tak protestantský tedy, tak je zajímavý, že mají v tom ty Vánoce, že jsou vlastně spjatý v podstatě minimálně, co se názvu týče, s tím Kristem. Když to vlastně my máme Vánoce, že jo, jako od toho německého Weihnachten, čili vlastně jako dlouhé noce, že jo. Takže my tam vlastně paradoxně, i když třeba Němci jsou velmi katoličtí po Bílé hoře, Rakušani u nás vlastně Habsburkové tam vydobili vlastně to katolictví, taky převážně rekatolizaci, tak si všimněte, že vlastně paradoxně tam ten Kristus v tom jakoby není. Že my máme vlastně daleko víc od toho pohanského slova, řekněme, od toho pohanského základu slova, ty dlouhé noce, respektive vlastně toho 21. je, že většinou bývá slunovrat, takže před Vánocemi vlastně, že jo, slunovrat, takže to je taky takový zajímavý zamyšlení. Ale teď se vrátím zpátky, abych zase neutekla k tomu královně a Boris Johnsonovi. Takže Boris Johnson samozřejmě měl hezký proslov, kde vlastně zdůraznil, že bude všechno OK, že se hodně hodlá investovat do bezpečnosti, neopomněl zdravotnictví, to je NHS, jo, prosím, když šlíte někde, nebo uvidíte napsaný NHS, tak je to NHS, to je zdravotnictví, to je velký zaklínadlo. Vlastně oni v podstatě začínají počítat s tím, že ty peníze, které házeli do Unie, tak budou moct vlastně investovat tady v Británii, což je nějakých něco přes 9 milionů za rok. Ono je to nějak přes 13 něco, ale 5 zhruba se jim vracelo zpátky, takže proto to čisté číslo je kolem 9 milionů, něco malinko přes. Abychom tady mluvili úplně přesně, myslím, že milionu, prosím vás, to, co jsem říkala, teď nebyly miliony, mám občas takový pětomý přeřeky, ale biliony liber. Tak, takže proto vlastně ty velké plány. A teďkon samozřejmě uvidíme, jak se to povede. A teď ještě ke královně takový, jsem to už na úrovni takových drbů, lidé si velmi všímali, co říkala královna, a všímali si například také toho, co má kolem sebe královna. Královna měla modrou, takže jsem vyhrábala konečně něco modrýho na sebe. A královna měla modrou, ale takovou tu spíš jakoby tradiční mocnářskou, pochybuji, že to měla tentokrát spojit s Evropskou unii, žádné moc hvězdy kolem ní, aspoň jsem nezaznamenala. Zajímavé na tom ale bylo, že zatímco v loni mluvila hezky v tom bílém a takovém tom jakoby tradičním čistém, a tentokrát už jako je vidět, že ta země už se bude vracet k těm tradičním hodnotám,
a královna taky vypadala, že to hodlá podpořit. Zajímavý na tom bylo taky to, že právě fotky. Všimněte si, že každý vždycky diskutuje to, co má královna kolem sebe ty fotky. V loni vždycky je to její otec nebo otec matka, vždycky je jeden obrázek, je její manžel princ Filip, který je teď nemocný, uvidíme, co bude. No a pak to bývají vlastně vnoučata, právě ty, co jsou nejpřímější jaksi linii, čili bývá to princ Charles s Kamilou, což tam taky vlastně letos zase měla. No a pak to vždycky býval Harry a William. No a i po té, co se Harry oženil, tak tam byl i se svojí manželkou, i když vlastně už byl daleko od trůnu, protože Kate William měli 3 děti, tak přesto vlastně ještě i loni byli, jo, tam vidíte prostě fotku Kate William, děti, Harry, Meghan, a letos nic. Letos normálně, všimněte si, letos tam není Meghan, Harry, jo, prostě ta rodina osekaná, opravdu pouze přímí následníci trůnu, čili jako tatínek vlastně královny, manžel královny, tedy samozřejmě logicky budíš. Pak tam byl obrázek prince Charlese s Kamilou a teď vlastně vidíte jenom prostě rodinu Kate Williama. Tečka. Žádná Meghan, žádné Harry. Jako jasně, logicky prostě, aby tam nemusela nic jiného dávat, nedej bože, ještě prince Andrewa, protože to je vlastně teď taky bolavý téma královské rodiny. On se snaží osekat veškerou, že i královská rodina pochází velmi složitým obdobím. Teďko to vám asi jasný. Harry, Meghan prostě porušují protokol a zbytečně na sebe poutají pozornost negativní často. Teď samozřejmě ještě aféra kolem prince Andrewa. A je toho hodně prostě na královskou rodinu. Tak, no a teď samozřejmě ještě Brexit a další věci. Takže ta tradice a nějakým způsobem zachovat co nejvíc konzervativní hodnot je teď vlastně silná, protože ten svět kolem vypadá, že se bude hodně měnit. No, takže asi tak. Samozřejmě mimochodem princ Harry a jeho žena Meghan nechali udělat strašnou fotku, kdy to dítě nebohý posadě, jako to jste asi viděli, jo, a teď to BBC to dalo vlastně na Štědrý den, tak jste otevřeli to a ty jste viděli prostě jako toto dítě, ještě navíc prostě ten fotograf zachytil to dítě, jak šišla, teď ta jeho hranatá hlava přes půlku obrazovky a za ním vzadu jeho rodiče, to byla strašná fotka. Jako jasně, každý dítě, jako dítě, malý dítě trošku šilhají občas, jo, ale snad nešilhá pořád to dítě. Ale já jsem se potom dívala teda na nějaký další fotky a přijde mi, že ten malý Archie jako šilhá docela často, jo. No, tak, ale i tak si myslím, tak možná aspoň radši tu fotku měli zaretušovat, jo. Ale ta fotka je naprosto hrozná, vypadá to jako manželský pár a popředí jejich pes, ještě ono to dítě leze nějak po podlaze. Naprosto příšerná fotka, takže samozřejmě logický, že den poté, kdy královna vlastně vždycky 25. mívá proslov svůj, tak prostě dali je úplně prostě pryč. A jediný, co se týče fotek, a jediný, kdy královna vlastně se zmínila, že řekla doslova větu, tento rok se narodilo také, jsme také přivítali do královské rodiny naše moje 8. vnouče. Ani neřekla jméno Archie, ani se není vím, protože fakt jako, možná, že vám přijde jméno Archie jako OK, a asi Američanům taky, ale tady je to opravdu a pro královskou rodinu prostě, i kdyby možná by se to mohlo používat jako přezdívka. Jo, tatínek královny taky měl přezdívku, teď si nevybavím, ale taky měl takovou, která se používala jenom v úzkým rodinném kruhu. Ale prostě jako oficiálně se by to mělo být nějaký reprezentativní jméno. Jo. I když to dítko už je daleko od trůnu pořád, přece jenom je to člen královské rodiny. No, ale tak Meganta si prostě od začátku, co přišla, tak se snaží upoutat na sebe pozornost, dělat si, co chce a nerespektuje vůbec rodinu, do které se provdala. Což prostě bohužel v tomhle případě by měla. No, takže takovým způsobem vlastně bylo dekodovaný, ale lidi to hodně řešili, který fotky chybí. Jako až mi překvapilo, jako, že to bylo jedno z hlavních témat, který fotky, který lidi na těch fotkách tam jsou, který ne, protože se obecně ví, že vlastně veškeré věci, které jdou z Buckinghamského paláce nebo Kensingtonského, tak jsou velice hlídaný. Buckinghamský palác rovná se královna, Kensingtonský palác, následníci trůnu, tedy Kate William. Dříve to byly i ty dva, co jsou teď v Žabí chatce. To bylo takové dešifrování královní na poselství. Mějte se krásně, krásné zbylé dny a zítra další videjko. Mějte se hezky, zdraví, Janina z Londýna.